Vláček se nám lapil. Jejich zločin? Ještě ne. Vašku, pryč. Už se mi z lesa nevrátil, starosto. Nezůstal utajen. Přisahejme si, ať se stane, co chce, že se nikdy neopustíme. To víš sám dobře, Rudo. A na útěku před spravedlností... Jste něco provedli, že jo? A co je vám potom? Ztrácejí všechno. Už je to tak, Rudo. My už teď hloumáme bez cíle. Pro nás je jen jeden cíl. Baladický příběh Stín Kapradiny. V úterý ve 20 hodin na CS Filmu.